Dobrý den, děkuji za slovo. Dámy a pánové, já jsem moc rád, že tady mohu být, protože Člověk v tísni je celkem znám tím, že přes 20 let pracuje ve světě a málo znám tím, že pracuje doma a přitom doma pracuje víc a víc. Je to možná proto, že si uvědomujeme jednak více zodpovědnost také za situaci v různých sektorech a oborech doma, jednak tím, že jsme pochopili, že vlastně ta cesta k tomu, aby se tady žilo dobře většině lidí a aby společnost nějak fungovala, abychom se nepotáceli v tom, že nevíme, co se svobodou a s tím složitým životem v demokracii, že nám to postupně víc došlo. Takže není to tak, že bychom opouštěli práci ve světě, v krizích, v rozvojových zemích, ale roste práce doma. U tohoto tématu myslím, že jsme ve velmi zajímavé situaci. Když se podíváte na naše školství, které bylo dlouhou dobu relativně velmi neinkluzivní, to znamená, tím nechci říct, že by se nestaralo o žáky, děti, studenty s jinými potřebami, ale staralo se o ně jaksi odděleně převážně. Ostatně, když se podívám, jaká je situace třeba na Balkáně, kde v inkluzivním školství také pracujeme a přenášíme tam zkušenosti z České republiky, ten Balkán je ještě 10 let za námi, 15, tak vidím úplně podobné přístupy, to znamená péči, ale péči oddělenou, podporu, ale oddělenou, jako by to nešlo dohromady. Těch důvodů je řada. Určitě to byl komunismus, který se snažil ty složité věci někam schovat, vytvořit zvláštní instituce, pokud možno, aby nebyly moc na očích, dělit a nikoli spojovat často. Určitě to byla i 90. léta, kde s příchodem svobody a jakéhosi vypjatého liberalismu, řekl bych až skoro debilního liberalismu, tak jsme zapomněli na to, že svoboda a život v moderní svobodné společnosti, nebo zapomněli, my jsme to ani nevěděli, dokonce jsme ani nevěděli, jak se to dozvědět, tím, že jsme neměli možnost poznat západní Evropu hlouběji, někdo ano na krátkém zájezdu, někdo vůbec, tak jsme nevěděli, že ta kvalitní západoevropská společnost neznamená jenom svobodu a tečka, ale znamená vládu práva, velice složité předivo morálky a kultury spojené s morálkou, spoustu regulací, přerozdělování, spoustu vyrovnávacích a podpůrných opatření, tak aby ta svoboda nebyla jenom pro lidi ze střední a vyšší třídy, jenom pro úspěšné, jenom pro lidi, kteří mají skvělou podporu v rodině a dobrý start, ale aby byla pokud možno pro všechny. A k tomu jsme se dopracovali až nějakým časem, já sám za sebe tady vlastně vidím jedno ze svých možná největších intelektuálních selhání v životě, že jsem si myslel, že svoboda bude stačit a že se to všechno nějak dobře vyřeší a že teď lidé, kteří budou v politice, v biznisu, v exekutivě, tak budou v zásadě rozhodovat dobře. Ne dobře pro sebe a pro své kamarády a rodiny, ale dobře pro společnost, dobře pro společný život. A to byla představa naivní, protože ti, kteří byli slušní, tak rozhodovali slušně a ti, kteří byli neslušní, tak pokračovali ve své neslušnosti. I přesto, že se změnily podmínky a začali jsme žít ve svobodné společnosti. Dnes, když se na školství podíváme a na to, že je potřeba posílit ty inkluzivní nástroje, tak já si myslím, že je zjevné, že kromě důvodů lidských, to znamená nesegregovat, nerozdělovat, ale spíše spojovat, tak je tam celá řada důvodů i racionálnějších, to znamená zvyšuje to kohezi ve společnosti, zlepšuje to šanci těch lidí, kteří nemají tak dobrý start jako třeba naše děti, kterým se intenzivně věnujeme z nějakého důvodu, pochází ze špatného prostředí, z rozbité rodiny, z rodiny s nízkým vzděláním, z rodiny, kde je nějaká patologie, nebo třeba z rodiny romské, která ještě žije ve vyloučené lokalitě, tak ti všichni potřebují nějakou podporu a tu podporu jim v zásadě může nabídnout jenom škola, nebo skoro jenom škola, pokud se tam nenajde zázračně třeba dobrý skautský oddíl nebo něco takového. A ta podpora se nakonec promítne i do jejich šancí v životě, šancí pracovních, kariérních, do šancí zapojit se do toho většinového života a nezůstat někde na straně, nebýt součástí marginalizovaných skupin lidí, kteří na jedné straně
méně dostávají z toho rozvoje tady a na druhé straně také méně plní, což pak ve smyslu toho, že pracují, odvádějí daně a tak dále, což pak samozřejmě zvyšuje o něco víc napětí ve společnosti. Takže jsou to důvody i velmi racionální. Já tam vidím ještě jeden důvod a to je důvod lidskoprávní. Když si čistě lidskoprávní, když si představíte, že v 6-7 letech dítě místo, aby dostalo podporu, tak je odsunuto na vzdělání, které se o něj sice postará, ale v zásadě už rovnou předjímá, že v životě bude moct pokud tak pracovat jenom v těch nejnižších kategoriích, že se pravděpodobně nedostane na gymnázium, natož pak na vysokou školu. A takových dětí, kteří by mohli být součástí mainstreamu, jenom potřebují v těch mainstreamových školách podporu, tak je tady spousta. Nejsou to všechny děti, ale je jich daleko víc, než kolik jich chodí do nějakého jiného typu, než toho hlavního vzdělávacího proudu. A to je vlastně strašně nespravedlivé v 6-7 letech svým způsobem předrozhodnout o životě, o kariéře, o zařazení, o budoucnosti dítěte. Takže tento aspekt třeba i pro mě je dost důležitý. Já jsem strašně rád, že jsme mohli být součástí projektu, který vedla Univerzita Palackého. Pro nás to byla velká výzva, ale taky velké potěšení. Myslím, že se povedlo, ty výstupy projektu uslyšíte, povedlo udělat to, co jsme udělat chtěli. Já jsem hrdý na ten katalog vyrovnávacích opatření i na další věci. Je před námi samozřejmě ještě otázka reality. Jedna věc jsou výstupy projektu a to, že o kus víc víme, co nabídnout. Otázka je, jak se to přeloží do reality, chodu škol, financí. Něco z toho stojí finance, ne všechno, ale řada těch podpůrných opatření znamená finanční zátěž. Jak to přijme ministerstvo školství, jaké to ministerstvo školství bude, zda bude spíše konzervativní a segregující nebo moderní. Já doufám, že teď už bude moderní. Chtěl bych se ještě zmínit o jedné instituci, a to je Agentura pro sociální začleňování, s kterou jsme na tom pracovali a která pod vedením mimořádně pracovitého a tématu oddaného muže Martina Šimáčka hrála poměrně velkou roli a v celém té problematice, z níž školství je jenom část, udělala obrovský kus práce. Bohužel v České republice se často odhodlání a pracovitost spíše trestá, než odměňuje. Takže Martin Šimáček už agenturu nevede. Doufejme, že agentura zůstane fungovat a bude i nadále partnerem v podobných projektech. A zároveň bych chtěl teď na konci poděkovat vám, protože jste pro mě příkladem optimismu a konstruktivního přístupu, přestože část politických elit sbírá body převážně na negativní komunikaci a na tom, že vnáší různá negativní témata a na tom se zviditelňuje, tak vy a myslím, že i my v Člověku v tísni a Univerzita, lidé v agentuře a řada dalších si nemyslí, že vlastně bychom se měli živit a živit ten politický provoz a to, jak se díváme do budoucna negací, rozdělováním opět těch chytřejších, od těch hloupějších, těch schopnějších, od těch méně schopných, ale že bychom měli pracovat na tom, aby hlavní vzdělávací proud byl pokud možno pro všechny. A pro všechny to znamená 99% dětí, tak jako to je ve vyspělých zemích, třeba v severní Evropě, kde to funguje a přináší to té společnosti daleko víc spíš plusy než mínusy. Byť je to velmi náročné. Děkuji vám za pozornost a děkuji vám, že jste přišli.